Obecně velmi nadšená, protože jsem se vlastně s hvězdou show Honzou Krausem naposled viděl, no, už je to pořádných pár let. Tehdy to tak jako hezky jiskřilo, já jsem si říkal, že s odstupem času to vlastně byla obrovská legrace, takže jsem se těšil znovu a to říkám naprosto upřímně, takže já se na to fakt těším. Vůbec ne a ani ji nechci mít, protože krása talk show spočívá v improvizaci a v tom, že vás právě ten showmaster něčím zaskočí, takže já se modlím, aby na mě něco vyšťoural, protože to vždycky potom vyvolává tu takovou tu napjatou situaci, kterou určitě diváci milují. No, to nemůžu říct, protože já věřím, že se to jednou stane. Vždycky mám trému, nejen před natáčením, ale při každém vstupu na jeviště mám takové určité rituály, které provádím. Asi budu dneska provádět taky rituály. A tréma pro mě je vlastně takovým potvrzením, že to ještě mám dělat, protože až oni jednou přijdu, tak asi začnu dělat něco jiného.